Vítejte u mudrování s Hamánkem. Kojenecké období trvá od 28. dne až do 1. roku věku. V tomto období se výživa změní tak radikálně, jako už nikdy během celého života. Vaše dítě rychle roste, hmotnost se zvětší 3x a to klade vysoké nároky především na přísun energie a dalších důležitých látek. Proto dodržujte vyvážený a pestrý jídelníček. První, výhradně mléčné období trvá většinou 6 měsíců, kdy se dítě kojí nebo dostává počáteční mléko. Druhé období začíná mezi 4. a 6. měsícem. Do stravy přidejte masozeleninový příkrm, například telecí, kuřecí, králičí a k tomu brambory nebo rýži. Následuje ovocná výživa a mléčné obilné kaše. Příkrm dejte vašemu dítěti v době, kdy je schopné s oporou sedět a jíst lyžičkou. Další jídla zavádějte postupně, vždy několik dnů počkejte, jestli je dítě dobře snáší. Můžou totiž vzniknout alergie jak z předčasného, tak i z pozdního zavedení do jídelníčku. A nakonec třetí období, které znamená postupný přechod na upravenou stravu dospělých. Asi od 9. měsíce dejte vašemu dítěti například těstoviny. Nasekané kousky ho přinutí žvíkat. Doplňky stravy, jako je vitamin D, podávejte od 2. týdne do 1. roku věku. Vitamin K eventuálně do 3. měsíce. Na viděnou u příštího mudrování.